klasická města. Máme švýcarské město Dietikon například, což je město srovnatelné velikosti, kousek od Curychu, což je město moderní, které řadu systémů například v chytrém parkování používá, takže tady bych jistou inspiraci viděl. Nicméně řekl bych, že tím naším finálním řešením už jsme se třeba dostali i dále. V rámci benchmarkingu, srovnávání Kolína s jinými městy v České republice jsme srovnávali i postupy v oblasti chytrého města, kde je samozřejmě na výši město Písek, město srovnatelné velikosti. Tam jsme se dívali, co dělají, nicméně neopisovali jsme tím typem, že bychom převzali jejich řešení. Dívali jsme se na to, že mají nějakou koncepci, ale my jsme hledali přímo napasovaná řešení na město Kolín a v tom si myslím, že ta naše koncepce je celkem výjimečná. Víte, ono je těžké mluvit o tom začátku, protože my jsme třeba už někdy v roce 2012-13 začali vyvíjet aplikaci Kolín v mobilu, což je aplikace velmi inteligentní a dosud bych řekl mezi konkurenčními městy ojedinělá, která občany informuje, občané naopak skrze ní mohou informovat, dává přímé odkazy na úředníky, mohou se lidé volat, objednávat různé další funkcionality a to už začalo tehdy, než jsme uvažovali o nějaké ucelené koncepci. Nicméně ta koncepční práce jako taková trvá asi rok a půl a na to, že trvá rok a půl, tak si myslím, že těch hmatatelných výsledků v tom městském prostoru je dost. Tak je to jeden z těch stěžejních partnerů. Mastercard jako firma viděli, že my jsme v regionu aktivní a oslovili nás, zda bychom nechtěli se podílet i na některých jejich řešeních, oslovili nás a právě nám bylo velmi sympatické na Mastercardu, že nepřicházejí s nějakými univerzálními řešeními, že skutečně velmi pozorně poslouchali, co my považujeme jako identickou potřebu našeho města a na to se pokoušeli potom najít nějaké konkrétní technické řešení. Tedy zatím Mastercard dodržel veškeré termíny, veškeré naše dohody, zatím je ta spolupráce vynikající. Tak co se týče parkovacích míst, chytrých parkovacích systémů, tak jsme v současné době v pilotní fázi projektu. Náš chytrý systém přinese výhody našim dětem a rodičům ve 3 oblastech. Ta první oblast je v systému identifikace ve školní jídelně, kdy žáci budou moci objednávat obědy, odhlašovat obědy, vyměňovat jednotlivá jídla při výběru. Další oblastí je ve spolupráci s městem a službami města. Pokud rodiče budou chtít, tak si budou moci chytrou klíčenku zaregistrovat a využívat ji jako platební kartu, tedy ve službách města, ať již je to MHD, vodní svět, knihovna, kino a tak dále. No a třetí výhoda bude spočívat v elektronickém přístupu do kolárny, kam si děti budou moci odložit svá kola při příjezdu do školy. Do budoucna se chceme právě věnovat nadále městům a jak jsme dneska viděli například v Kolíně, tak ta první podpora byla právě směrem k veřejné dopravě a my chceme jít za hranice té veřejné dopravy a ukázat městům, že podobný systém můžou implementovat i v dalších oblastech, právě jako je například školství, jako je například placení poplatků v rámci úřadu, v rámci institucí, což můžu udělat pohodlně kartou na úřadě nebo z pohodlí domova online na internetu. A vlastně platformu, která tady vzniká v rámci virtuálních jízdenek na veřejné dopravě, tak něco takového můžeme aplikovat i v dalších oblastech, jako je kultura, a nahradit ten stávající papírový tiket tím virtuálním a jednoduše si usnadnit nějaké stání front a objednávání vstupenek kamkoliv prostřednictvím online prostředí. Co se týče konkrétních měst, tak určitě bavíme se s těmi největšími městy, jako je Praha, jako je Brno, ale na druhou stranu vidíme velkou flexibilitu právě malých měst, jako je třeba Kolín, kde je možno implementovat poměrně rychle, záleží na flexibilitě města, ale bavíme se s dalšími městy, jako jsou například Pardubice, Český Krumlov a tak dále.